Tak já si pamatuju, že někdy kolem roku 2004-2005 jsem, tím, že jsem tady žil, tak jsem se jednou zastavil na radnici a nabídl jsem, jestli nemůžu s něčím pomoct, a postupem času jsme udělali politické uskupení a takhle jsme vlastně kandidovali. A potom rozdíl mezi starostou a místostarostou, tak ten starosta má zodpovědnost téměř za vše. Jo? Teďka jako místostarosta to tam mám jednodušší, protože místostarosta má svoji ohraničenou agendu. Ten starosta je za úplně za všechno. Takže v samotné agendě byly některé věci, které jsou jako veskrze nepříjemné. Nicméně ta práce starosty je fajn, člověk za sebou vidí výsledky. Nevýhodou toho je, že postupem času tak nějak jako otupuje. Že tehdy kraj to bral jako malý zázrak, že to v takovéhle krátké době jsme byli schopni vybudovat tady kruhový objezd, který byl podmínkou pro to, abychom mohli pokračovat dál a postavit tu školu. Když si vzpomenu na ty začátky v roce 2009, 2010, tak to bylo, tak mi říkali, že jsem naivní snílek, že to neklapne. Jsme limitováni územním plánem. Územní plán nám v současné době říká, kde můžeme stavět jaké aktivity. Nový územní plán by měl začít platit někdy v prosinci, v lednu, a ten bude umožňovat výstavbu té velké prodejny, a stejně tak nový územní plán nám umožní postavit tady u školy ten skatepark. Na začátku jsem také nechápal, proč architekti tolik cení tuto školu, ale ono to nebylo kvůli té schránce, ale právě kvůli uspořádání vevnitř. A to pro mě bylo velice jako příjemné zjištění. Amoscast. Další díl už 10.11. ve 12 hodin.